už jste rozebrali. Což mě moc těší, zároveň mě tedy mrzí, že jsem jich sebou nevzala víc, protože to jsem nečekala. Co si internet asi objednat? Ale samozřejmě mám například stránku na Facebooku, tam si mě můžete najít. A můžeme se domluvit tímto způsobem. No a nebo taky si ho můžete úplně v klidu online poslechnout třeba na, jak se to jmenuje, třeba na Benzónu, nebo... Benze? Mhm. Nebo ještě, kam jsem to teď dávala? Není to Spotify, je to SoundCloud, mhm. Tak tam taky. Jo? Ta následující písnička je taková hodně pražská. Byli jste někdy v Praze? Já jo. Jak se vám taková Praha líbila? Alfíku.